OK, takže čus lidi, hele, přišla mi tady Berserk knihy, vlastně 4 mi přišly, objedná tady ty, 2, 3, 4, 5 mi přišlo, tady ty. A dneska vám nějak ukážu, jak vypadá a také něco tady tak já vám řeknu spíš o komiksech, že už jsem tady měla tam první díl, tohle mám tak, že fakt z nějaké knihkupectví, takže stál asi 250 korun plus poštovný, takže to bylo takový, jsem si řekla, že hele, zkusím to, asi se mi to bude líbit a fakt se mi to líbilo. A teď se dívám i na seriál, takový ten první, jak má tak 25 epizod, takový tak, je to tam legendární mým kostlivců a tak. A takže mě to jako zaujalo, jsem teďka myslím na 16. epizodě nebo tak, teď to mám taky přečetlý a ty vole, je to fakt jako hustý, tady ty obrázky, já teďka musím najít nějaký třeba, co je takhle, tohle prostě, to teď celou stranu prostě, to není možné, jak to prostě Kentaro Miura nakreslil. A je taky samozřejmě takový komiks. Tady takový, tady tam, to bývá, tak to je nejvíc ukecenej, ty vůbec, tady z toho celého, ale Guts nic moc nemluví a spíš je to fakt o těch obrázkách. Jinak dávám do popisku stránku, kde vlastně máte celý ten komiks online, můžete si to přeložit do jakékoliv řeči. A jsem tam právě prohlížel už předtím, jak to vypadá, ale chci to mít takhle jakože v téhle podobě, že aby to jako mohla držet. Tak přišly mi ty další, kde prostě tady je zase Guts, prostě tu ruku má už, no prostě už nemá, tady zas, a to je ještě mladý mi přijde, tady prostě zase nějakou příšeru, já nevím, no. Potom tady ještě, to je, myslím, tady vypadá jak v tom seriálu, když potkal toho Griffina, tady tohle, to bylo asi až v pece, myslím, že to má nějakých 42, jakože svazků, nebo prostě tak knih. Takže nevím, jako bude to asi dost mastný pro mě, prostě to jakože koupil jako sbírku, ale koupila jsem to z Vintedu, kdy vlastně jedna mě přišla na 120 korun až tam na tuhle, takže už jsou trochu poničený, vám tady hodím jako video, jak jsem to natáčela, z toho tady jde to vidět, tady tak, trošku vidět, že jak je to, tady je takový oťukaný tady, a ještě tady nahoře, to je vidět. Jak mám za sebou, tak tam mám vytisklou z 3D tiskárny, takovou poličku, jakože na ty fantasy knihy mám to třeba Hobita nebo tak. A vlastně tady k Berserkovi jsem se dostala tak, že vlastně nevím, já jsem furt vydávala na Instagramu nějaký ty reelsy prostě z toho, jakže Berserk versus tady Elden Ring, protože ono fakt hodně věcí z Elden Ringu, tak jakoby je inspirovaný Berserkem a to samý prostě nějaký jiný, prostě nevím, co tam myslím, Dark Souls, nebo jak se to čte, a ještě v Avenger Games, tak tam je takový to závěrečný, tak kde vlastně on tam drží Thanos nějaký ty, já nevím, prostě něco takového, hodím vám se možná nějaký záběr, když na to nezapomenu, nebo spíš když je najdu. Jako tady tomu jsem se taky pročítala, je to fakt zajímavý. A jsem na straně, tyhle ani nevím kolik, prostě tak úplně málo, mám přečetli, jenom včera co mi to přišlo, jak jsem na to ještě dívala. A tyhle je to jakože hustý docela. Jakože, no nevím, jakože, nevím, co mě víc baví, protože tady jsem se vlastně dostala, tady prostě celá, tady ta knížka byla o tom, že prostě Guts zabíjel lidi a ta víla ho otravovala a jakoby, nevím, asi proto to má 42 svazků, ale zase jako ty nakreslení mě přijde, to ani není tak jakože, to by se mluvilo nebo tak, jako to kreslení, wow, prostě fakt, nechápu jak to nakreslil, je to úplně hustý, ale jakože jak jsem říkal, ten seriál tak hezky nakreslený, takže tak. Hele, tady vám budu mezi tím házet z nějaký záběry, tak jsem to včera ještě natáčela. Dejte like a odběr, protože se snažím dát 1000 odběratel, už natáčím víc jak 2 roky a furt mám nějakých 700 něco, teď mám myslím 720, co to točím, takže by to chtělo už dát tu 1000 aspoň. Takže jako teď budu víc natáčet a chtěl bych ještě o tím víc natáčet, kdybyste měli nějaké jako tipy na něco, že třeba je, myslím, že nějaká hra, Berserk, je asi oficiální, ale kdybyste chtěli na to, jako, že bych to třeba zahrál nebo tak, to napište do komentářů. Sledujte mě na Instagramu, tam o tím taky mám nějaký ty, to ještě tam tu, mám o tím taky nějaký tam jakože věci, nebo prostě, že jsem tam fotila, když mi to přišlo. Takže tak a čus.